Teď mě nás našete, kolik čekal Excel. Proč se vlastně učit Excel? Ve skutečnosti Excel je velice zajímavý nástroj. Možná víte, že Excel pracuje s tabulkami. No ale problém je, že když máte nějakou tabulku, tak ono se nestačí na tu tabulku jenom dívat a čekat, že z ní na vás něco vyskočí a najednou se zrodí nějaký zázrak. Ve skutečnosti musíte s těmi daty v té tabulce nějak pracovat. A právě k tomu Excel velice dobře slouží. Excel je velice intuitivní nástroj, velice snadno a lehce se ovládá, ale je potřeba se v něm alespoň trošku zorientovat. A nebojte se, my se v něm zorientujeme opravdu hodně dobře a půjdeme i hodně do hloubky. Ale uvidíte, že to bude velice zábavný. Já například v zaměstnání, kde pracuji, používáme Excel dennodenně a potřebujeme tam používat pokročilejší funkce a všechno tohleto, co uděláme, tak slouží k tomu, že se lépe například řídí procesy, protože se zjistí nějaké hodnoty, nějaká čísla, se kterými se potom dál pracuje a přispívá to k tomu, že vlastně práce je efektivnější. Pro Excelu můžete dělat i celou řadu automatizovaných věcí, což už moc lidí neví. Uvidíte, Excel je opravdu strašně zajímavá věc a není to vůbec nic složitého se ho naučit. A zároveň Excel se používá právě v mnoha firmách, to znamená, že když budete někam na přijímací pohovor, tak na Excel může dojít řeč a hlavně, když budete opravdu umět Excel, tak máte větší šanci, že u přijímacích pohovorů uspějete. Zvlášť také jde o to, že se odlišíte od těch lidí, kteří si tam jenom napíšou do těch svých životopisů znalost Excelu a ve skutečnosti ani třeba neví, co to jsou excelovské funkce, co to jsou třeba takzvaná makra, která slouží k automatizaci a podobně. Uvidíte, my si tohleto všechno ukážeme a bude to velice zajímavý. Takže pojďme na sobě pracovat. Jdem na to.